Pamatujete si, děti, ještě, jak se Natálka setkala se Skřítkem Práškem? Určitě ano. Setkali se přece spolu na louce a stali se z nich velcí kamarádi. Prášek se staral o to, aby kytičkám nic nescházelo, a Natálka, ta za ním chodívala, povídali si spolu a když měli chviličku čas a chuť, tak si zpívali jen tak pro radost. Zpívali si jen takovou písničku. Pod zelenýma vrbama na lavičce sedět sama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama, jen tak si hou a hou a houpat, jen tak si houpat nohama. A tak uteklo léto, prázdniny skončily a začala škola. Ještě stále bylo teplo, ale občas pršelo. Celá příroda začala měnit barvy. Listy žloutly, kaštany hnědly a jeřabiny zrály jásavou červení. Podzim se nezadržitelně blížil. A právě to dělalo Natálce veliké starosti. Co bude se Skřítkem? Co jen si v zimě počne? Kam půjde? Nezmrzne? Bude se mít kam schovat? Musím to zjistit. Půjdu za Práškem a zeptám se ho. Celá příroda, stromy i louky se zase velice změnily. Ráno i večer už bylo dost chladno a dny se hodně zkrátily. Uběhlo opět pár dní, než se s Práškem znovu setkala. A protože si celé dny o Práška dělala starosti, vyhrkla na něj hned, jak se setkali. Prášku, není ti zima? Prášek se na Natálku dost udiveně podíval a pak se obřadně uklonil a dost nahlas pozdravil, aby jí připomněl, že ona to neudělala. Vítám tě, Natálko. Vítám tě, Prášku. I Natálka se uklonila, aby napravila svůj příchod. Teď už byl Skřítek zjevně spokojen. Zima mi není, Natálko. Zatím ještě ne. Ale až padne na louku jinovatka, tak to už bych tu být nechtěl. To nemám rád. Kam se tedy schováš před zimou? A vrátíš se vůbec? Tak tohle ti dělá starosti. Jestli se na jaře na louku vrátím, proč bych se nevrátil? Bude mě tady moc potřeba, aby zase na louce všechno rozkvetlo a zavonilo, jak má. Víš, myslela jsem si, že kdybys jako neměl kam jít, že kdybys vůbec se neměl kde schovat, tak že by si mohl jít k nám? K vám? Tam, co na mě nikdo nevěří. Neboj se, byl by si u mě v pokojičku a nikdo by o tobě nevěděl. A jídla pro tebe mám taky dost. Mražené jahody a zavařené borůvky i med. A taky bylinky má babička nasušené. U nás by ti nic nechybělo. U mě v pokojičku by ti bylo teplo. A mohl bys mít i vlastní postýlku, popanence nebo kočárek. A těch knížek, co mám, panečku, to by si nestihnul prohlédnout za celou zimu. Chybělo, Natálko, chybělo. Moc by mi toho chybělo. Já jsem tě nechtěla zarmoutit, Prášku. Nechci, abys byl smutný. Ani tě nenutím, jen jsem ti chtěla pomoct. Myslela jsi to dobře. Já vím a děkuji ti, že jsi sdělala o mě starosti. Ale tvou nabídku nemohu přijmout. Já mám kam jít a moc se na to už těším. Opravdu? Opravdu nezmrzneš? Bude o tebe dobře postaráno. Tak poslouchej. Budu ti vyprávět, jak to na louce chodí, když skončí léto a nastane podzim. O tom, že nastává podzim, se na louce dozvíme všichni. Řekne nám to vítr. Najednou se ve vzduchu ozve taková teskná melodie. Takové táhlé a tenouké tóny. A vítr se rozvoní úplně jinak. V té vůni
a v těch tónech je trošku radosti a trošku smutku a trošku takového pomalého smíření. Taková na všechno padne nálada. Nostalgie se jí říká. A jak ta nálada začne ve všem proudit, jakoby růst, listy začnou uvadat. Tu dobu chodí víla Flora loukami a přes rameno má přehozený stříbrný závoj podzimu. A z toho závoje vychází takové kouzelné stříbrné světlo, že na koho dopadne, ten usne hlubokým spánkem. A víla Flora pak přes páče přehodí kousek toho stříbrného závoje. Takový luční skřítek nebo malá luční víla se rázem z tohoto světa ztratí. Teď budou celou zimu spát na duhovém květu, v duhové mlze a nechají si zdát nádherný duhový sen o louce plné květin a duhového světla. Celou dlouhou zimu budu takhle snít s ostatními lučními skřítky a s malými lučními vílami, co se jim říká mušky. Společně budeme snít ten nádherný sen o duhové louce, abychom nabrali sílu duhového světla na příští rok, na nové jaro. Je, tak to je něco. Tam musí být krásně v tom tvém snu. To tedy je. Natálka pohlédla na skřítka a najednou měla pocit, že ho dneska vidí naposledy. Víš co, prášku? My se dneska spolu rozloučíme, víš? Pro jistotu, pro všechny případy, kdyby přišel ten podzim. Pro všechny případy loučím se s tebou, Natálko, na celou zimu až do jara. Až do jara. Natálce v krku narostl takový suchý knedlík, jak se jí chce brečet, ale dodá statečně. Přeji ti krásné duhové sny, prášku. Krásné duhové sny, Natálko. Řekl skřítek a moc hezky se na Natálku usmál. Ještě jeden svět se při tom našem točí, málo kdy ho vidí naše lidské oči. Jak našemu světu tento podobá se, tak je přece jenom trochu jiný zase. To, co vidět není, přece je tu s námi. I když myslíme si, že jsme tady sami, na louce i v lese, taky na pasece, žijí s námi víly a skřítkové přece.